Dneska si povíme něco o válečných událostech. Válka, ta je vždycky zlá, byla, je a bude. Trpí tam všechno obyvatelstvo. A válečné události dřívější se nevyhnuly ani mimo ni. Tak kolem roku 1300 vzniklo na českých hranicích mnoho nových hradů, z nich část v následujících časech byla pověstná loupeživými hnízdy. Někteří kořistichtiví rytíři výjížděli z hradů na loupeže a silnice se staly nejistými. Z těch hradů měli právě zbrojnoši ochraňovat kupce, no ale oni to využívali a obohacovali se sami. Do Čech zajížděli za kořistí žitavští, ojbínští, míšenští a čeští páni na oplátku zajížděli za loupežemi zase k ním. Na území za našimi hranicemi se utvořil spolek šesti měst, takzvané šestiměstí. Spolek byl založen 15. srpna 1346 v Lébau a v roce 1459 byl nově stvrzen. Města patřící do šesti městí byla Žitava, Zhořelec, Lébau, Lubaň, Kamenec, Budišín. A k tomuto spolku přistupovali i jednotliví šlechtici. A co se loupilo? Loupil se ponejvíce dobytek a všecko cenné, co se našlo v přepadených a dobitých hradech a městech. O život přišli bojovníci na jedné i druhé straně právě tak, jako pokojní obyvatelé vesnic a měst. Král Karel IV. Vytáhl roku 1335 s vojskem proti loupežnickým hnízdům, aby je zničil. Ty na zemských hranicích položené hrady předal žitavským a roku 1355 vydal rozkaz, že nové pevné hrady bez jeho povolení se nesmějí víc stavět. Ale navzdory všem přísným zákonům kvetlo loupežnictví dále. Slabší se musel bát silnějšího. Nejen měšťané, ale i šlechtici si nebyli jisti na svých majecích. Po určité době nastaly husitské války. Proč vznikly? Myslím, že každému je to známo. Bylo to upálení Jana Husy na Kostnické hranici, protože Jan Hus vystupoval proti tehdejším církevním zlořádům. Byl obžalován, byl povolán do Kostnice, kde zasedal katolický sněm a sjezd. A tam prostě byl odsouzen k trestu smrti, protože nechtěl odvolat to, co kázal. A ty husitské války tedy vznikly na protest, že ten Jan Hus byl upálen v Kostnici. Proti vadám tehdejšího církevního života se začalo veřejně horlit. Jedním neohroženým horlitelem byl Jan Hus. Narodil se 6. července 1369 v Husinci, studoval na univerzitě v Praze a roku 1393 obdržel kněžské svěcení. V roce 1398 byl na Pražské univerzitě profesorem, děkanem filozofické fakulty a vedle toho v roku 1402 byl kazatelem v kapli Betlémské v Praze. Ta kaple byla výlučně zřízená pro kázání v českém jazyce. Jak dopadl při obhajově svého učení na Kostnickém koncilu s církevními hodnostáři, je dostatečně známo. Byl upálen 6. července 1415 na břehu řeky Rýna. Výroční den toho upálení slavíme jako státní svátek. Po smrti Jana Husa a za snahu prosazovat svátosti oltářní i přijímání z kalicha se zvedlo v Čechách takzvané husitské hnutí. Na špici hnutí se postavil Jan Žižka z Trocnova,
Dříve to byl komorník krále Václava IV. Král Václav IV. Byl synem Karla IV. Druhý syn byl Zikmund. Ano. V Čechách vznikly dva velké tábory, husitský a katolický. Na straně husitů stály mimo jiné Čeněk ze Stráže a na Veliši u Jičína, na straně katolíku Jan ze Stráže na Ralsku. Aby kladli odpor husitům, uzavřeli severočeští páni ze Stráže, Grabštejna, Friedlandu a Trosek spolek s Horní Lužicí. Dění v Čechách v té době bylo velmi složité. Někteří majitelé hradu a panství přestupovali od jedné strany ke druhé podle toho, na které straně čekali větší zisk. Například Čeněk ze Stráže na Veselí se sídlem na Veliši. Byl to nejvyšší purkrabí pražský, přivrženec Husa, původce stížnosti do Kostnice. Často přistupoval ke kalichu a zase odstupoval. Jan z Ralska na Ralsku se svými bratry ve Stráži, Lvové, Jablonem, Děčíně byl od roku 1416 mocným sloupem katolictví a od krále Zikmunda dostal za tu věrnost klášter Český Dub a Hradiště. Panstvo v severních Čechách hledalo spojenectví se šestiměstím v Lužici a v Míšni. Jak už jsem řekla, jmenovala ty města, které to byly, to šestiměstí, Budišín, Kamenec, Hořelec, Luby, Žitava a Lubaň. Čeněk ze Stráže byl nejprve s Husem, pak s králem Zikmundem. 17. dubna 1420 zajal Chudobu a Zikmunda z Ralska na Děčíně. Hrad obsadil a zřekl se krále Zikmunda. Ovšem v květnu byl opět s králem Zikmundem. Hynek Berka, hlaváč se mu říkalo z Dubé, přivedl na pomoc při těch potyčkách 4000 Lužičanů. Čím více husité dostávali v Čechách převahu, tím více šlechticů odpadalo od krále Zikmunda a hleděli jako náčelníci u husitů hájit nově obsazené majetky. V květnu 1426 přitáhl Jan Roháč z Dubé od Bělé k Mimoni, spálil a spustošil ji, ale Ralsko s Janem Chudobou se ubránilo. Odtud otáhli na Lípu a tu dobili i s hradem. To bylo v roce 1426. Po vítězné bitvě u Ústí, které velel Prokop Veliký a další vůdci husitů, Boček z Kunštátu, Jakub z Řesovic, Hynek z Kolštejna, Roháč z Dubé a další. Ta bitva u Ústí, tam právě byli spojenci těch katolíků na hlavu poraženi a tam německá knížata a hrabata utrpěla velikánskou porážku. To byla z největších porážek. V říjnu 1427 byla dobita Stráž. Čapek ze Sán dal husickou posádku na Ralsko. Hejtmanem tam byl Alex Žeberka. A smluven byl s Janem Chudobou a vtrhli do Žitavy a z Hořelce, přes Slezsko se vrátili. Tady dle mám vypsáno, jak ty bitvy, ty husitské boje, jak tady dopadaly. V září 1420 husité v okolí Žitavy bojovali pod Ojbínem a dobili Žitavu. Přitom jim pomáhal Hynek Berka z Lipé, zvaný Hlaváč, a ten vyzvídal zase ve prospěch šestiměstí. V říjnu 421 husité obsadili Bělou. V březnu 1423, čili ani ne za půl druhého roku, Žižka dobil Turnov a přes hory táhl na Žitavu, dobil ji též. Odtud pochodoval k Lipé. Lipé, to byl hrad Lipé v Lipě. Ano, ten je teďka dost pobořený, ale zbytky jsou tam uchovaný.
vzali hrad i město, které vypálili, pak táhli k Ústí, tady je znova zmínka po té bitvě u Ústí nad Labem, se tu šířil velmi silně kalich. Potom tam byl Jindřich Hlaváč z Dubé, z Jestřebí, Václav Carda z Petrovic na Úštěku, Jan Čapek ze Sán opanoval Hradišsko. V říjnu 27, čili za rok, ani ne za rok, husité dobyli Stráž a Falkenburg, na Ralsko dána husická posádka. V květnu 1427 husité se shromáždili u Lipé, dobyli pak Žitavu, spustošili Lužici a otáhli do Slezska. V červnu 1428, čili rok na to, husité táhnou opět do Lužice, dostali Zhořelec a Libavu, při návratu krvavě bojovali u Chrastavy. To bylo s katolíky tam bojovali, ano, s katolíky z toho šestiměstí. V roce 1429, hned na jaře zase, Václav Carda z Petrovic vedl husity do Slezska na město Boleslav. Boleslavec se to jmenovalo také. Šli opět do Lipé, to je na Českou Lípu, a potom kolem Žitavy. Rok na to, opět tažení proti Žitavě, vedl je Prokop Holý, dostali, Ojbiny nedobili. Zhořelec se vykoupil, také Budišín se vykoupil. Táhli potom, husité tedy, táhli potom k severu, přivezli velkou kořist na 10 000 kusů dobytka. To je nepředstavitelné množství. V listopadu, ještě tentýž rok, ten rok 1429, byla trestná výprava do Saska, 5 proudů šlo, dobili Pirnu, Drážďany, Míšeň a na 100 dalších měst. 3 000 vozů zboží uloupili. Přidalo se k nim 32 000 bojovníků. Na to rok, v roce 1430 v prosinci vpadli do Žitavy, v únoru 31 do Budišína, v roce 32 do Lužice, čili každý rok se bojovalo. 30. května 1434 došlo u vesnice Lipany poblíž Českého Brodu k bratrovražedné bitvě, kterou táborité a siroci prohráli. 11. října 1424, to bylo ještě před tou bitvou u Lipan tedy, při tažení na Moravu zemřel Jan Žižka. Říkalo se tehda na mor, ano, že morové hlízy měl, takže na to zemřel. Bylo to u Přibyslavy. A teprve Bazilejský koncil upravil věci víry takzvanými kompaktáty a ty platili až od roku 1444. A správcem země české po takových bitvách, po těch nepořádcích, se stal Jiří z Poděbrad. Čili to byly husitské války, nepředstavitelně kruté, zlé na všech stranách a husité se dostali, oni tomu říkali spanilé jízdy, ale co bylo na tom spanilého, dostali se až k Baltickému moři, ano. No a tady vyvstal, tady právě na Mimoňsku, Žitavsku, vyvstal, ještě nebyly ukončeny tyhle husitské války a vyvstal tady strážský spor. A začalo to v roce 1433 a bylo to mezi městem Žitavou a mocným rodem Wartenbergu. Byl to spor, který byl obzvláště krvavý a bohatý na hrůzné scény. Jan z Wartenberga, který se při předávání Grafštejna ukázal jako zrádce, byl v Žitavě popraven potupnou smrtí. Prostě on zrazoval žitavské husitům a husity zase zrazoval těm žitavským. Žitavští ho potom chytli a odsoudili ho k trestu smrti rozštvrcením. I manželka jeho se vypravila do té Žitavy a prosila za jeho život. Nebylo to nic platné, tu popravu prostě vykonali a
tím, že ji vykonali, tou popravou se rozhněval celý wartenberský rod a kořistichtiví rytíři. A začala taková drobná, nekončící válka, ti všichni se k tomu přidali. Válčilo se dále, loupil se dobytek, prostě loupilo se všecko, co se dalo unést. Co měli na těch hradech, co bylo cennějšího, ať to bylo zboží nějaké látky, ať to bylo třeba kožešiny. Prostě všecko, co se dalo odnést, loupili. Tehda zlata a peněz moc nebylo, ale prostě, co se dalo, tak to všecko tehda se těm jedné straně i druhé se to hodilo. Ono nebylo rozdílu mezi tím. No a takhle se to táhlo až do 30leté války, ty spory. Ten strážský spor, ten skutečně trval 20 let. Nejenom, že dobytek se loupil, ale přišlo tam mnoho lidí o život, protože když oni přepadli takový hrad nebo takové městečko, takovou vesnici, tak zabíjeli lidi, vypalovali a tak dále. Prostě velmi kruté to bylo. A tím právě přišlo ke zničení Ralsko. Lstí, ale to už jsem vám, myslím, říkala, že to byli žitavští žoldnéři, bylo jich 12, myslím, že se vypravili, bylo to v listopadu před svátkem svatého Martina, nějak to bylo. A dobili to Ralsko lstí. Oni prostě někdo z toho Ralska, jestli to bylo jedna zpráva říká nějaké děvče, které tam sloužilo, jiný říká, že to byl nějaký pasák tam, prostě vyzradil těm žitavským, že na hradě na Ralsku mají několik krav a ovce. A ty krávy a ovce, že mají zvonce na krku a že je vypouštějí ráno z brány hradu, aby se pásly tam po okolí. A když se stmívá, že ten dobytek sám jde nahoru na ten hrad a když to slyší strážný, ty jejich zvonce, když slyší, takže bránu otevře, že se ani nikam nedívá a pustí tam ten dobytek. Tohleto využili ti zbrojnoši lužičtí, potichu sebrali těm ovcím a těm kravám sebrali zvonce a když se sešeřilo, tak prostě postupovali k tomu hradu, jako když jde dobytek, strážný nedíval se, otevřel bránu, vtrhlo tam těch 12 zbrojnošů, ty byli samo sebou ozbrojeni, tohodle toho strážce, toho vrátného zabili, dostali se do hradu a tam zabili i velitele té stráže, že se právě koupal v lázni a že ho tam probodli. Všecky, že ty zbrojnoši tam na Ralsku, že pobili, vyloupili ten hrad, zapálili a odešli. A od té doby už se Ralsko nikdy nespamatovalo. Trošku se tam něco opravilo, ale usadili se tam potom takový Lapkové, takový rytíři loupeživí víc a byla tam dokonce penězokazecká dílna. Tam se razili feníky bílé a velké a malé a tak dále. Byl v tom nějaký písař z České Lípy, ten jim v tom pomáhal a další jméno se neuvádí, nějaký člověk z Kuřivod pomáhal tyhle ty falešné peníze dát do oběhu. No nakonec byli prostě chyceni a potrestáni, ale už se neuvádí ve zprávách, jak to dál dopadlo, ale Ralsko už nikdy nebylo potom pořádně obyvatelné, to už bylo jen takové, kdo se tam usadil, no tak jenom tak si to nějak trošku, aby tam mohl přebít, ale už to ta sláva Ralska přešla. Jednu zajímavost. Ralsko je velmi starý hrad a byl. A je snad v celých Čechách, má nejvyšší rozdíl mezi základnou a tím vrškem. To má, tady na nádraží je výška 305 metrů a Ralsko má skoro 700 metrů. Relativní nejvýše položený je to nejen v nadmořské výšce, relativně. Ten vrch prostě, že je takový ostrý a bylo to špatně přístupné. Neměl svou studnu, tam se jenom chytala dešťová voda, ano, tam byla taková,
té Čedičové skále vyhloubená prohlubeň a tam se ta voda jenom dešťová chytala, čili studnu neměl a byl velmi, velmi studený. Jenom si představte, když začne zima, můžete si to ověřit sami, že vy jste tady dole, špička Ralska je bílá, tady je ještě normálně a nahoře na Ralsku už je mráz, zima, bylo to nepříjemné a šlechta nějaká, ta tam nijak moc nebydlela, jenom v dobách největší nouze a jinak tam byli jenom zbrojnoši, kteří hlídali asi tak 12-18, kteří hlídali tu stezku Praha nebo Žitava, Vídeň, Žitava, Praha, prostě bránili, ochraňovali silnice před těmi loupežníky. Tak tolik k tomu Ralsku. A teď začala další válka. Chvíli byl odech, ale zase a 30letá. A ta 30letá válka, ta byla strašně zlá také. A o té si povíme příště.